Já vás vítám u dalšího dílu na hru Ghost of Tsushima, dokonce nyní nacházíme teda v tom městě na severu, který jsme si tady dobili, máme tady teda takhle jako první útočiště, kde jsme tak nějak jako v bezpečí a já jsem tady takhle teda jel tady tím směrem, vybral jsem si teda tady tu vesnici Izumi a nebylo to úplně jako příjemný, protože já jsem tam vlastně, je to docela opevněný, jo, takže já jsem tam přijel a najednou úplně ze všech stran na mě lítaly šípy a já jsem nemohl ani se hýbat nic, prostě instakill a ještě mi to jako upozorňovalo, ještě když jsem se už blížil, takže že tato oblast je jakože plná nepřáteli extrémně silnýma, takže jsem to nebral úplně jako tak nějak jako vážně, jo, protože říkám si jakože, no tak já nejsem na tom zas tak špatně, jo. No, a opak je pravdou, takže se to úplně tak nepovedlo. Zkoušel jsem to nějak i obejít, všechno možný a i přes hory, protože to je docela jako, že nad tím je nějaká hora a já jsem jich chtěl jako zkusit sklouznout něco jako v Zaklínač trojce, jo? Když tam prostě jste na nějakým kopečku a prostě sjedete to prostě až dolů někam na nějaký místo a modlíte se, ať vás to nezabije. Takže něco podobného jsem chtěl zkusit tady a nevyšlo to. Takže najednou se mi objevila načítací obrazovka a vrátilo mě to zpátky na poslední kontrolní bod. Takže nic moc, no. Takže jsem říkal, že tady na to kašleme teda. Hod prostě se to nedá tam ani dostat, ani k té zdi, takže k tomu opevnění teda. No a tak teda dáme si tady hlavní úkol a uvidíme co, viď?大海から神の岳の砦に続く古道があるんだ。だけど猛虎に陣取られてる。チラスにも味方が欲しいね。佐護山に狩人の集団がいる。頭は武士。友なのか。違う。だけど手を貸してくれる。弓の腕はかなりのもんだよ。一人で会ってきて、私は志村の城を抜けて大海に行ってくる。港ともに南を攻めろ。俺は狩人を連れ北から攻め入ろう。 うまくいくかな。ああ。抜かるでないぞ。あんたも。じゃあ počkej, to půjdeme celkem dlouho. Jaj. Než se tam dostaneme. Ty kráso. Tak to jsem nečekal, že to je takhle daleko. No, pokusíme se tam nějak teda dostat. Ježíš Maria. Je tady aspoň nějaká jako cesta nebo něco? Bych chtěl najít nějakou cestu, aby jsme jako jeli hlavně po cestě. Jo, počkej, co je? Co to je? Aha. Ok, něco jsme sebrali, já nevím, co to je. Ah, cesta, dobrý. Tak jsme na cestě, já už jsem spokojený. No a určitě budeme potkávat nepřátelé, takže toho se jako úplně nejvíc bojím. Thank you.
To se úplně nepovedlo, ale... Ale dobrý. Aspoň si užijeme tu krásnou přírodu, však tak jo, kdy tady toho vidíte? Moře, zasněžená krajina. Já si myslím, že dobrý. Ty vole, ne.様のお城を乗っ取ったから、あんな目に遭うのです。さあ行け。どこかに身を潜めるのだ。猛虎が辺りの道を全て押さえています。通る者を捕らえるために。俺が成敗してまいる。安心して逃げるがよい。 Takže všichni mi vděčí za život, tyjo, já tady chcípám pomalu. Počkej, já jdu špatně. No, tady už se ta cesta kroutí, tak pojedeme nahoru. Jsem zvědavý, jak to dopadne tohleto. To než mi tam dojedeme, tyjo, tak uběhne ještě dalších 10 minut, ne? Zvlášť tady tím tempem. A tady máme co? Tady nějaký to? Stanoviště, že by? Ty vole, co ti je? To byl hnus? Já jsem si tady chtěl vzít zase tu kůži. Když už tady zabili medvěda. Tak byl bych blbý, že bych to zabil já. No a tady teda co? Jaj, tady už jsme byli, tady jsme vlastně začínali. Tady na severu teda. Oh.
Ježíš, jsem nechtěl. Konečně. Tak my možná tady ten další úkol ani snad neuděláme, to bude tak nějak jako průzkum severu nebo něco takovýho. Protože než my se dostaneme takovou dálku někam, tak jako stihneme plno jiných věcí. Po cestě tyjo najdete, nebo spíš potkáte plno dalších jiných Mongolů. Potom další stanoviště, takže samozřejmě i lepší potom rychlé cestování. Tady nic není vevnitř? Asi ne. To já nesmím zapomenout potom si rozdělit ty body. Co? Poznej svého nepřítele. Těší mě. Tak jo, tady je to vše. Tady je to všechno už teda. Tak, jak to se za sebou necháváme, tyjo to. Mrtvoli. A tamhle je co zase? Tam je asi rukojmí, že jo? Kunuke bakariko! Přece tady nechcípnu. Yeah!
Fuj, vy jste nějaký odolný už na tom severu, fakt. Nígaš ti jaru. Vto kigatsuita toki ni wa atari wa mouko bakari de kitto yatsura Kamiyagata no kouzan ni yae o shiiteru n desu yo. Shima no mono o aru dake nusumu tsumori da na. Tousan no shigoto ga nakunatchimau. Makasete oke. Onushi wa nige yo. Tak máme zase aktualizovanou teda mapu. Zase tam máme teda nějaký ty další jako vedlejšáky a místa i otazníky a tak. Tak počkej. A furt jezdím po těch cestách, já bych to sice mohl vzít jako vzdušnou čarou, jo, ale... Tady potom bychom se ošidili o tady ty perličky, co tady jsou. Pomocí jedovatý šipek, jo. Tak pojď. Teď se mi to zase nepovede, ne? Ty vole. Tak, to máme vše teda. Ty
Ty krása, my teda jedeme bomby. No, někdo tu těžkou práci dělat musí, takže... To je docela dost surovin teďkon tady na severu, což je fajn. Že můžeme si aspoň trochu vylepšit ten zbytek věcí, co máme. Ještě bychom potřebovali docela dost kůže, abychom si mohli vylepšit teda... Abychom si mohli rozšířit ty... tomu nadává. Taky ten toulec na šípy a ještě další takovýhle kravinky na otrávené šipky a tak, aby jsme to mohli nosit víc, jako na šípy a nevím, co tam ještě všechno je. Na bomby a tedy. Oh. Tak, kde to už jsme? No, haleme se, jak to všechno hezky ubývá. Tady máme dokonce ještě zlato. A to je docela kousek, tak bychom si to mohli dát, co? Mohli bysme. Teď jenom kudy se tam jede. Ale je to na druhou stranu, viď? No, ale je to na druhou stranu. Tak a ty dovednostní body, ty si možná rozdělím už teď. Tady sice dostaneme taky dovednostní bod, tady to, ale... Počkej, hodilo by se nám tady to? No, je to docela cool, tak si to dáme. Konečně. A... Opatrný hod. To je za jeden bod, tady ten je dělobůh, to nevím. Zlepšení série sobojový výzev. To chce dva už. Psychická odolnost. Zubaté čepele, tyjo, to taky moc nepoužíváme. Způsobí dvojnásobné poškození. O, počkej, tak to asi jo. To asi jo. Moc to nepoužíváme, ale asi začnem. Takhle se elegantně vystupuje přece. Tak co tady máme? Vypustili zabili nepřátelé z výšky. Hmm?
To už se moc nepovedlo. Tak abychom ho mohli zabít z výšky, tak se tady musíme nějak nalákat. Chiharu, já jsem by. Tak rovnou jsme ho i schovali. Tak, kolik to ještě zbývá? A už je to všechno. No, já jsem si myslel, že má helmu. Nikam neutíkej. Do prčic, on mi ještě uteče, já nechci, aby si mi utíkal. Počkej. Kam on zmizel? Jemu se podařilo utéct. To si děláte srandu. Já jsem tak levej. Tak, tady ty sokoly nebudou. Tady máme vypustit ještě nějaký ptáky. Yeah.
Já myslím, že tam bude nějaký znak tyhle na ten hák nebo něco takového. Jo, nemám rád psy tady ti. Tady ty pejsky nemám rád. Oh. Der Mundmeister! Tak, asi tak nějak. Já nechci ještě vyzvat zbývající nepřátelé, já tady mám ještě hodně práce. Tak pojď. Ach jo, tady nic není. Myslel jsem, že to je vevnitř, ale to je venku. Ta další pták vypuštěn. Tady ještě nějaký zásobičky. Zdlouhavý tady se mnou, co? No jo. Já prostě takovýhle věci dělám, no. Než už to dělám tak poctivě. A ne, jakože já se taky dokážu jako na něco jako vy to. A když je za to nějaký bonusový to, tak to klidně jako udělám. Bonusový zkušenosti, proč ne? Tak, teď to máme všechno a já si myslím, že to tady budeme muset vypálit, že jo? Zničit zásoby straného prachu. To jsem si přesně myslel, že to tady budeme muset zničit, takže ještě, že to tady všechno seberu, ten loot, a potom už to nebude dostupný, no, sebrat. Akorát kde je ten prach, to teďko nemůžu najít. Ty krása, kdyby to tak mohlo být. Tamhle. Ale to jsem nechtěl, ježiš. Chtěl jsem tohleto sebrat, tady to sebrat, tady to sebrat. A máme munici? Jo, munice plná.
대해서 한마디 솔직히 내다. Toto je co? Nějaký asi bonus. Část mongolské zbroje, která byla vyrobena pro samotného Kutunchana, nalezena v Bartuově hornickém táboře. Co? Část mongolské zbroje. To je dispozice odměna. Vrace k Mnichovi, ha, no tak to je jako docela vtipný. Je to jako, že se tam nemůžeme vrátit. To akorát jako já chci zabít i tam ty Mongoly. Proč oni utíkají? A nechce, aby utíkali přede mnou. Tak možná nějak špatně divně je to. Hladí tu hlavu. Vidíte to? To je divný. Tak jo, to máme tak nějak takhle vyřešený. No a co bychom si mohli tak udělat v příštím díle? Tady to máme hotový. A já vím, že máme co dobu cestu sem, takže určitě sem tak nějak jako vyrazíme a ještě někam si dáme ten jeden dovednostní bod. Ten si dáme jeden z těch dvou, opatrný hod. To ještě její účinek nezasáhne, ok. Vrhnutím dělobuchu přilákáš několik nepřátel na určité místo. Jo, až to chápu, jak máme tu zvonko hru, jo, tak to přeláká jenom vlastně jednoho. No, to přeláká jenom jednoho člověka a tady to přeláká víc. A my si stejně teď dáme asi ten opatrný hod. A tady to teda budeme muset teda ukončit, takže budu teda rád za každou podporu, za každý komentář a lajky. Jestli jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám nonikly další moje tvorby. A uvidíme se teda u dalšího videa, tak se zatím mějte a čau.